Poslední dobou se cítím něco jako na message, že to časem nesypne, tak to by jsem si nemyslel. Na polovinu lidí jsem si vybudoval averzi. Vy jedete jak Avengers, my to točíme McLaren. Nechal by jsem to louky, dokud na to máme čas. Music tady dělej broky, s kterým na to chybí hlava. Já jsem na to ready dlouho, ať je horko nebo chlad. Až bude to, co má být, tak se mě nebudeš muset ptát. Jsem tam za 10 minut, za mnou 10 policejních aut. Jen kvůli tomu, že jsem to v 70 se rozjel na 90. 9 problémů já nemám, je tu jenom jeden. Pořád chybí vysoký stek, vyšší než mám GR. Poslal jsem ti SMS, budeš tam mít polohu, tak dej půl a pak to nesky. Jsem celosvětový, letím přes Olomouc a Bangladeš. Teď jedu dlouhou trasu, dřív pod nohama flipoval element. Nikdo tady není bez chyb, ale my k tomuhle máme rozblízko. Bohužel jsem to nestihl, protože se mi tam nelíbil nikdo. Za mnou jsou takový hodiny, takový sumy, že by se ti jebla i kalkulačka. Já chci takový vyp a takový past, možná potom padne flash. Poslední dobou se cítím něco jako na message, že to časem nesypne, tak to by jsem si nemyslel. Na polovinu lidí jsem si vybudoval averzi. Vy jedete jak Avengers, my to točíme McLaren. Nechal by jsem to louky, dokud na to máme čas. Music tady dělej broky, s kterým na to chybí hlava. Já jsem na to ready dlouho, ať je horko nebo chlad. Až bude to, co má být, tak se mě nebudeš muset ptát, baby.